Demokracie. To slovo zní tak pěkně, lidé volí, mluví otevřeně, média informují, jak chtějí a všichni mají pocit, že mají svůj hlas. Tak proč to v Rusku nefunguje? Dnes si zkusíme odpovědět právě na tuhle otázku. Proč v Rusku nemůže vzniknout plně demokratický systém? Nyní je potřeba rozlišit. Rusko má nějakou demokracii. Lidé si vybírají své zástupce, je tam ekonomická demokracie, respektive podniky, zejména ty menší, mohou fungovat a obchodovat poměrně svobodně. Ale co chybí? Jo, svoboda slova. Jakmile začnete kritizovat vládu, narazíte. A proč? No, protože většina médií je právě v rukou státu. A když máte kontrolu nad médií, máte kontrolu nad tím, co si lidé myslí. Rusko si tak vytvořilo obraz silné, ale řízené demokracie, kde vláda kontroluje nejen ekonomické otázky, ale také veřejné mínění. Jak říká staré přísloví, kdo kontroluje příběh, kontroluje lid. A možná si teď říkáte, proč by Rusové nechtěli opravdovou demokracii? Odpověď není jednoduchá, ale pokusíme si to rozebrat. Za prvé, historická nedůvěra k západu. Rusko má dlouhou historii nedůvěry k západu. Po staletí bylo vnímáno jako cíl imperialistických ambicí jiných mocností. Od Napoleonova tažení až po studenou válku. Demokracie je často vnímaná jako koncept zvenčí, něco, co západní země chtějí vnutit. Proto je pro mnoho Rusů autoritativní vláda zárukou stability a ochrany proti zahraničním hrozbám. Za druhé, stabilita versus chaos. V 90. letech, když padl Sovětský svaz, Rusko zažilo chaos. Ekonomický kolaps, vysokou inflaci, ztrátu důvěry v instituce. A co se stalo? Lidé si demokratickou zkušební verzi vyzkoušeli. A nefungovalo to. Teda aspoň tak, jak oni si představovali. Když pak přišel Putin, přinesl pořádek, stabilitu, zemi zkrátka stabilizoval. To je důvod, proč ho mnoho Rusů stále volí. Vidí v něm jistotu. Za třetí, Putinův obraz. Proč Rusové volí znovu a znovu Putina? Protože Putin je pro mnoho lidí symbolem silného vůdce, který znovu vybudoval Rusko. Přesvědčivý image, který státní média aktivně podporují, je klíčem k jeho dlouhověkosti ve funkci. Je to někdo, kdo drží Rusko pohromadě. Autoritář? Možná. Ale lidem to dává smysl, když vidí alternativu v chaosu 90. let. Za čtvrté, strach z rozdělení. V Rusku, které je složené z mnoha národnostních skupin a regionů, panuje strach, že skutečná demokracie by vedla k rozpadu země. Podívejte se na Čečensko nebo Tatarstán. Oba státy uchvátila revoluce, která vedla k částečnému osamostatnění. To je samozřejmě potřeba dát do velkých uvozovek. Vliv Ruska je v obou státech značný. Dalo by se to přirovnat k východnímu bloku v rámci studené války. Demokracie by tak mohla přinést odtržení těchto regionů a rozpad Ruska, což je pro mnoho Rusů noční můra. Co kdyby ale nastolení demokracie v Rusku bylo možné? Jedním možným scénářem, jak by se demokracie mohla rozvinout, je rozdělení Ruska na menší, samosprávné státy. Menší jednotky by mohly snadněji udržet demokratické principy a zamezit tomu, aby moc soustředila jen jedna osoba nebo skupina. Samozřejmě tohle zní spíše jako utopie, protože Rusko je geograficky i kulturně příliš rozsáhlé a taková fragmentace by byla politicky extrémně nebezpečná. Další variantou by mohla být ekonomická krize, která by oslabila současný režim. Pokud by došlo k velkému ekonomickému propadu, který by stávající vláda nezvládla, mohlo by to přinést změnu. Ale opět, to by také mohlo vést k destabilizaci, což je přesně to, čeho se Rusové obávají. Poslední a asi tou nejsprávnější možností je pak postupná změna ve společnosti. Pokud by se více lidí dostalo k informacím, které nejsou ovlivněné státní propagandou, mohla by vzniknout nová generace, která by požadovala větší svobody a participaci na vládě. To by však bylo na dlouhé roky a vyžadovalo by to velké kulturní změny. Takže proč v Rusku nelze snadno nastolit demokracii? Protože v mnoha ohledech lidé chtějí stabilitu více než svobodu. Demokracie pro Rusy často znamená chaos, zatímco autoritářský režim jim dává pocit bezpečí. Ale je to dlouhodobě udržitelné? Zatímco zbytek světa často Rusko kritizuje za nedemokratičnost, možná bychom se měli zeptat, je to opravdu o tom, co si přejí obyvatelé Ruska? Nebo jde jen o to, že nevidí jinou cestu? My jsme byli kanál Historie je cool, rozhodně napište do komentáře, jestli si myslíte, že Rusko přijme někdy demokracii. Díky moc za zhlédnutí a mějte se fajn.